Zdarec, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tady opět klasika, že jo? Ahoj. Opět ty paraziti v videu. Teďka máme namířeno k jednomu vlastně táboru opuštěnému, což by mohlo být asi zajímavý, uvidíme. Měli jsme na Slovensku víc lokací, ale bohužel nám vyšla jenom jedna jediná. Takže jsme si řekli, že při cestě zpátky ještě něco natočíme v Česku. Uvidíme, jaký to tam bude, jaký to tam nebude. Každopádně dejte tady like, dejte tady odběr, pokud to nemáte. Popisku videa samozřejmě Instagramy a td. Bude asi všechno. Tak jo, pojďme na to samotný video. Yes, sir. Tak hnedka takhle tady jsou takový boilery nebo co. Je to tady docela fakt jako obrovský. Jsem zvědavý na ty chatičky, no. Ty chaty budou zajímavý. To je to pení starý. Tamhle pak je další. Tamhle další. Tady další. A tamhle potom dole jsou chatičky. No jinak jako jsou tady ještě takové záclony, no. Když jsou tam záclony v té budově, tak je to většinou zachovalý. Tak je to většinou zachovalý, přesně tak, no. Není tomu tak vždycky? Světlosti ský zapnuté. Takhle jsme úplně na samotě, jo, takže neměli by tedy být bezdomovci nebo něco takového. A jo. To je vyrvaný, to je spíš vyrvaný kábel. Jsou vyrvaný kábel. Jsou vyrvaný kábel. Záchod, sprcha. Já jsem zvědavý na ty chatky, no. Tak je to tábor, že? Ale tak nic jiného jsme po cestě neměli. Fuj, tak nic. Ty krávo. To je jak The Last of Us. Ne, nesmrdí to. Jak je to dlouho opuštěný vůbec, tak nevíš? Ale bude to asi další dobu. Tu je ten normálně to. Kmín ještě. To je kmín, ty vole. Počkat, to musím zaostřit. To je kmín. Ty vole. Podle mě to tady byla ta... Ozdravovna. Ne, ozdravovna. Klinika. Ne, klinika. No, něco, způsob. To jsem nečekal, že tady najdem teda. Já aspoň víš, jak to vypadá. Já tebe, to bude taky to. A ty byli v tom? V klinice, víš kde? V klinice M. Jo, cítím tady tu nemocniční trošku. Tak ono přece jenom víš co, když se někdo zranil, tak byla potřeba nějaký rychlý ošetření, no. To bylo asi... Jo, tady mám dvě kachličky, no, takže tady to asi... To byla asi nějaká ozdravovna, no. Když počkej. No. Nevím, ale to lehátko tady je, no. Ozdravovací, takže. To je to smrdí. Ne, jako, ale to dobré lehátko. Ko? Tady no, klasický sprchy, no. Kempový. Teďka vcházíme do sklepa, tady hnedka takhle židle. Vítejte u mě na táboře. Zase pentagram tamhle. Klasicky, že jo, děcka se tady hráli. Vítejte, já vám tady zapnu elektřinu. Jo, to je velmi kachličky. Tak v těch nemocnicích. Ale vypadá to celkem dobře ještě. Pobere se sprše. Ty hodiny, viď? A tady je lednička. Tam asi vzadu je něco speciálního, Patrik viděl, jak uvidíme. Já jsem tam viděl stoly, no, jakože skrz okna předtím. No, nic tam není. Tady je jako hrnec. Co je? Co je? Mučír. A tak je chladiák. Styl brýle. Hej, to jsou úplně nějaký ty. Jak by se někdo zranil? 90kový, ne? 80kový možná. Já taky cukr nebo něco. To je ještě hořtice, ty vole. Počkej, to je to? To je sladidlo, podle mě. To je sladidlo. Hej, to bude špatný, ale. Hej. Hej, něco není. Co
To je spíš asi na zeleninu. Jo, ten mrazák na zeleninu. Ale třeba, když dítě umřelo nějaký, jak třeba. No, víš, ne. Tady ty lidi, co jsou hezky dostali. Ale to bude to nefulování. Se bude snad doufal, ale vypadá to jak márnice trošku. Právě, říkal jsi vůbec nějaký ty. Ale ty jako takhle, když se prostě budou, tak to vypadá v nemocnici, ne? Taky ty Jo. kachličky zelený a tohleto. Takhle to vypadá fakt jak nějaký mrazák, úplně na mrtvoly. Tady taky. To je nějaký v hlavě. Ty kachličky. Tak se podívat do nejlepší místa. Kuchyň. Hej, tak to vypadá dobře. Jako čekal jsem, že tady to bude trošku mít, Já taky, no. ale jako rozkradli něco. Tak ono jsme na samotě, že? Víš, třeba tady nějaká trouba, kde se to ještě dala vypadat. Ale něco taky nevěděl. No, to nic není. To je taky nic. Tak to jsem zavřel, to už neotevřel. Jsem mi zavřel, už nejde otevřel. Bylo to něco? Ne, je prázdno. Ty vole. Já teď tady, že ty moc hezky. Si vezmu domů. Za kolik prodáme lidem? Za kolik to vydržíme? Za 100 000, že jsme se toho dotkli. Jako na bazuši bychom to tam prodali, no. Je to hustý. Jo, je to hustý, no. Ale jako, podle mě něco bys ještě opravit dal, nebo pomožit. Kdyby to fakt jako vědět, který lidé znají. Možná. Co to je? To je profání, to je. Podívejte. Jako třeba na přespávačku by to bylo úplně ideální tohleto, no. Tady bych se natáhl prostě. Jo. Já jsem právě, jak jsme šli tamhle, tak jsem viděl stoly přes to, ale tohle jsem neviděl, no. Přes okno jsem to viděl, z dálky. A to je recepce. Teď celkem zajímavý zase stůl. Tady byste taky dalo krásně natáhnout, že jo? Já se divím, že to tady nikdo nerozbrdal teda. Tak jsme na venkově, že jo? Zrcadlo. To je taková ta krásná vůně tady úplně. Jo. Pěkný. Ale říkáš, že to je dobrá lokace, ne? Ten lustr je dobrý. Je zajímavý. Tady vcházíme do další místnosti. A tady takhle, taky židle, stůl. Jako jsou tady ty věci, no je to buď ale rozházený, anebo zničený, no. Nebo případně jako nějak posunutý, no. Tohle bych věřil, že tady bylo ty zdi. Takhle. Jdeme do další místnosti. Pepa se neozývá. Já už ho slyším. Hej, ty záchody jsou celkem ještě ve stylu, jako. Tady jsou moc blízko. Čo? Jako chci vidět, jak ten 3 takový tlustší lidi No, to jako jo, no.
Koreanský výpostavy jsou do sebe, ale stejně se používá tak jeden. Aspoň je tady víc kabinek. Je tady ještě hajzlák? Ale není. A ty záchody vypadají dobře, jako. Ještě tak nějak, jako. No, prostě záchod, no. Podle mě to nejdůležitější ukázání, no. Ale jo, jako je to hezký. Je, ještě máme zrcadlo i. To bych čekal, že bude rozmácený, teda, bych řekl pravdu. Jinak ale tady jsou takhle noviny, které jsou z pátka 14. července 2006. No, to by bylo 6 roků. No. Mně bylo 8. Tak teďka jdeme do sklepa teda. Obrácený kříž tady, satanistí. Jo, a tak to dělají děcka většinou. Málo kdy se jedná o skuteční satanisty. Jako tady možná někdo přespával, ale tady někdo ležel, tady měl takhle přesílko. Těžko říct. Tady nic není. Rohoška. Tak tady to vypadá zajímavě. Hej, tak tohoto křeslo. Tak tady bych spal já zase, hoši, kdybychom tady přespávali někdy. Jo. To je vitrina. Tady asi možná bylo ředitel. No, i když... Možná nějaký ty, který tady vedli, no. Vedoucí ty. No, pěkný. No, tady jsou takhle dokumenty různý. Tady dokonce i plánek toho celého objektu. No, tohle bylo zajímavý. Tady jdem takhle záchod, sprcha. A pokračujeme teda dál v té budově. A pak teda takhle tamhle jsou ty chatky, no. Možná tam je třeba ještě něco dalšího, to zatím nevíme. No tak takhle tady jsou jenom takhle poházené věci. No. To je špatně vidět, no. Jsem takhle poházené věci. A tady vedle taky tak nějak, no. Takovýhle věcičky prostě, no. Takže... Tady tak nějak jakoby celý. Takže teďka se asi zaměříme tam dolů do těch samotných chatiček. Si to ještě prohlídněte pořádně takhle. Tady se ta budova, kde byla ta kuchyň a tedy. Tamhle nic moc nebylo, tam pak zatím je ta první budova, kde jsme byli poprvé. Tamhle ta budova, kde jsme byli teď. A takhle teda ten pozemek, no. Tady asi možná byly nějaký volejbaly, třeba se hrály pravděpodobně podle těch tyčí. Možná i bazén nějaký, no. Lavičky jsou tam zarostlý. Takže jsme takhle tady, podívejte. Těch chatiček tady. Tady jsme u chaty číslo 1. Já jsem teda kempař už jako od malička, miluju kempy. Takže pro mě je to taková srdcovka, no. A ten zápach tady úplně. To je typický, no. Já to mám rád. Ty vole, hej, Vondro, jdeme do prdele. To je, místo to nevidíš, tam je sršeň nebo něco. Tam je sršeň v tom. Tam, jo, podívej. Ty pičo. Ty pičo! Jak vylezla. Máš to natočený? Asi jo. Jako minimálně jo. Dávej si pozor na sršně, jo. Tam bylo sršní hnízdo. To je za taková svině z toho. Jo, ale byla jenom jedna. Jo, nějaká královna. Naštěstí byla asi hodná, jo. Jako už by mohla po nás vlastně. No. Hodná. Tam
Asi nebudou všude, no. Ty hnízda. Ale ty si... Víš co, oni některé chatičky můžou být speciálnější, víš? Jo, ale nemyslím. Se mi to nechce zaostřit, jo. Tady třeba máš i vlastní stolek, víc postelí. No, židle, postel, židle, skříňka. Tu ukážu teda jen takhle. Tady do té se asi nedá úplně dostat. Neleze něco po mně furt. Ne. Jsou možná taky mušky na tebe lítají, no. Počkej, musím zapnout. No, taky palanda. No, tak tamhle ta chata číslo 3 je prázdná, to už vidím. Neuvěřitelný, že tady třeba před 10 lety ty vědoucí chodili budit duchu. Jo, no. To je vždycky na chodí. To je to prázdný. To je prázdný, no, to vidím taky. Záchody, tam se podívám, no. Tak to je hnusný, no. Už to vidím teďka. Oh, tak tady se někdo slušně vyřádil, no. Je to pravda. To je to pravda. Ale jako pěkný, jako jinak. To je taky možná chrápal nějaký bezďák, no. Ale jako takhle to nebylo. Jo, říkám, že jako jinak jako hezký, no. To jsou jako šatny nějaký. Tak tam to byly ty ženský, jasně, to tam rozbere víc, to je zajímavější. Ježiš, já už vím. To je hodně krutý, jo. To jsou takové ty pisoáry. No, to je taky poníčený, no, tohle. Oh, to jsou ty old school záchody. To je jak to? Jak se tomu říká? Děti to používají. Tak to používá každý, ne, ale to... Mimina na to, do toho seru. Nočník, jo, nočník. Aha. Ale jak to mohli rozbít? Počkej, jste ještě tím. Tak v Mafii, vole. Pouze pro kuchařský a svůj. Tohle bylo v tom retenzionu. Ne, ale jo, mafie tam. Jo, tam je se ve vězení. Vyhrneš záchod a on sedí tam bachař znova večer. Přesně. Kdo jste hrál Mafii 2, tak víte. Jak to vypadá pod tím, no. Takhle stejně by se to rozbilo tak či tak, jako, no. Já si to neopravil. Jo, no. Ta chatka je taky prázdná. Jsem tam jako jen taky rychle nakoukl. No, možná tam nakouknu jen tak, no. Vidíme. Třeba to bude... No, jako by jo, no. Ale tak... Vždycky můžeš něco najít. Tohle je celkem hezký pokoj. Počkej, tady další hnízdo. Asi ne. Dobrý. Dokonce vlastní lednička, takže asi o něco jakoby dražší chatička, no. Jinak je tady fakt jako nádherná příroda, jo. To vám pak natočím, až půjdeme zpátky k autu. Od tamtud, úplně uvidíte nádhernou krajinu. Hrozná nuda by tady byla. Tak by si se na toho další svoje bezdětský kámoše. byste tady dělali party, ne? Ne, ale přijde mi, že tady ta chata, buď tam někdo je, nebo... To ta chata, no. Ale už se pro ty by to tady stačilo. No jinak takhle tady vypadá ta krásná krajina, no. Takovýhle krásný výhled tady máte. Takže jako, kdyby to tady fungovalo, tak já bych sem určitě jako na odpočinek zavítal, no, i když to mám sakra daleko, ale proč ne? No, tak jsme byli teda pomalu na odchodu. Nakonec jsme se ale rozhodli, že ještě půjdeme teda tam do zádu se podívat. Protože je dost možný, že tam něco bude. Protože ten pozemek je tady tak jako obrovský. Takže uvidíme, no. Hele, tady byl ten. Rozmácená lavička. Nějaký volejbal spíš. Nebo tenis, no. Taky mohl být. Já jsem tam měl volej ty pálky.
Tak my jsme to teda tam vzadu prošli, už tam nic nebylo. Nebo aspoň teda teďka, možná dřív jo. Každopádně já bych to teda asi tady už ukončil. Můžete napsat do komentářů váš názor na tohleto místo, jestli byste sem jeli na odpočinek, kdyby to fungovalo. Třeba někdo z vás tady byl kdysi dávno, když to fungovalo. Když jo, tak mi to ještě tak napište a napište třeba, jak se to tady moc změnilo a tak. Tohleto je asi pravděpodobně poslední video z Urbexu. Ne úplně poslední, zhruba od poloviny srpna budu mít takový zařizování, takže nebudu mít úplně čas na natáčení. I proto jsem teďka natáčel v kuse hodně videí, abych měl nějaký zásoby, ale nevím, jestli mi to úplně vystačí, takže kdyby náhodou nějakou další dobu žádný Urbex nevyšel, tak se nebojte, rozhodně to neznamená, že končím nebo něco. Naopak si to ještě víc rozjede. Možná ještě udělám do té poloviny srpna nějaký video z domova, jo, abych ty zásoby nějak prodloužil, ale uvidíme. Dejte tady like, dejte tady odběr, popisku videa, informace, Instagramy. Když tak samozřejmě na Instagramu budu aktivní, takže si spolu můžeme třeba minimálně psát. Mějte se, díky a čau. Jinak jako takhle ještě ta krajina, mimo už teda ten areál, ale je to vlastně ta krajina okolo toho, takže fakt jako nádhera.